Strana 46, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte. Prohlédneme si cvičení a zjistíme, co budeme počítat. Budeme násobit a dělit, ale pozor, tady násobíme stem, tady násobíme deseti, tady dělíme stem, dělíme deseti, tady dělíme deseti, dělíme stem. Takže to si budeme muset nějaká ta zjednodušená pravidla připomenout. 100 dvě. Jak to bylo, když násobenému číslu. Co je tady násobené číslo? Dvojka, a protože násobím stem, a to má dvě nuly, ta stovka, tak ty dvě nuly tam připíšu. 100x2 rovná se 200. 7x100. Teď je tady násobené číslo. Tedy násobím stém 7 a násobím hostem, takže přidám k tomu dvě nuly. Rovná se 700. Tak, a tady 82 a jednou, je to na začátku jednou, na konci pokaždé ho násobím 10. Takže násobené číslo je 82. A násobím to 10. 820. Zase je násobené číslo 82 a násobím to 10. 820. Pamatujete? 3 x 4 rovná se 12. 4 x 3 rovná se 12. Tady je to to samé. U násobení můžeme prohodit. 82 x 10 rovná se 10 x 82. 820. Tak, podíváme se tady. Jednou dělím z a jednou dělím deseti. Stejné číslo. Takže Číslo, které dělím, je 800. A teďka pozor. Dělím s tém. 100 má dvě nuly. Takže ty dvě nuly uberu. Rovná se 8. Tady dělím opět 800, ale pouze 10. 10 Deset má jenom jednu nulu. Takže jenom jednu nulu uberu. Rovná se 80. Tady je to podobné, akorát, že obráceně nejdřív dělím 10. Čili 700 děleno 10. pouze jednu nulu uberu. 70. 700 děleno s tém, dvě nuly, uberu dvě. Rovná se 7. Rozumíme? Podíváme se, jestli jsme se nespletli. Ne všechno máme správně. Takže násobím s připisuj dvě nuly násobím 10 připisuji jednu nulu. Je jedno, jestli násobím z levé strany nebo z pravé strany. Pozor, dělím s tém, ubírám dvě nuly, dělím 10. ubírám jenom jednu nulu. Poznám to vždycky na tom čísle 100 nebo 10. Rozumíme? Já si myslím, že ano. Tak počítejte, násobte a dělte číslem 10 a 100.